tanec. Jako malá jsem poskakovala kolem kuchyňského stolu. Jako starší jsem celé dny trávila zavřená na sále. Tanec mi dával smysl. Všechno ostatní bylo vedlejší. A raz, a dva, a tři. Zůstávala jsem, když kamarádi odcházeli do kina, do kavárny, domů. A raz, a dva, a tři. Trénink byla vášeň. A přece za každým pohybem se skrýval nekonečný smutek a otázka, kdy mě věk přinutí s tancem skončit. A každé ráno jsem čekala na nelítostnou odpověď. Právě dnes. Nakonec jsem opravdu zestárla. Připadala jsem si prázdná, nepotřebná, mrtvá. A potom jsem si uvědomila, že můžu zůstat navěky mladá v tanci svých žáků. A raz, a dva, a tři.